on air, takže by se měli fungovat. Zdravím vás všechny, páni a dámové, u dalšího livestreamu. A dneska budu jenom vyprávět teda příběhy, co se mi za poslední dva dny stalo. Takže to teda bylo plno píčovinek, ale aspoň se u toho zasmějeme. Mezitím si samozřejmě jako vždy zahrajeme poslední dobou Zaklínače. Tak a od dnešního streamu vždycky začneme tím, nebo vždycky začnu tím, že v prvé řadě poděkuju všem donaterům, což zatím byl akorát jeden, jmenoval se Filip Nachtigal, dokonce jsem si to nemusel ani psát, pamatuju si to, protože to je takovej vlastně první člověk, který mi dal donate. Takže si prostě pamatuju, a jsme si napsali, jmenuje se Filip Nachtigal a poslal mi 30 korun, za což mu velice děkuji a perfektní, můžu removat fitko za 30 korun, koupím tam půlku cihly magnéska. Super. Tak jo, dělám si prdel, samozřejmě děkuju. Zapnu chat, ať vidím, co píšete. Vrhneme se na to dneska. Vedro jak kráva, začínám se už teďka potit, jinak můžete vidět moje firemní tričko. No pain, no gain. A kurva, a na druhé straně, nevím, jestli to uvidíte, neuvidíte. A tak jsem vám ukázal prdel aspoň. Na druhé straně mám někde Apollo Jean, no, tam jde strašně blbě vidět. Vyslíkat se nebudu, ale možná vám to můžu ukázat takhle. Držte. Tak, možná vám to můžu ukázat takhle. Vidíte to? Dobrý. Tady by šlo normálně i pózovat, když se podívám na ten stín. Bomba. Tak zase obejdu gauč, zapnu konečně ten chat a vrhneme se na to. Jinak tady tyhle trička jsou na prodej, kdo byste chtěli, když počítám, že... No, triček bude postupem času víc, ale kdo by chtěl No Pain No Gain vzadu kulturista, co drží činku, tam napsáno Apology, myslím, nebo něco takového. Tak. Chat už mi funguje, takže už můžete psát i Salvesage, čau, Snipperen, čau, Son Zelenina. Všechny vás zdravím, všichni, co mě zdraví, tak vás taky zdravím. A jdeme zaklínat. Já jsem se teda totálně extra hardcore vytočil. Ahoj Karlo, si chci jen říct, že tě v soutěži o ten nakopávač začíná dohánět mladý klučina, tak bys to mohl všem připomenout, že se může hlasovat po každé druhé hodině. Aha, jo, to netřeba řešit, nějaký nakopávač, ale já to hodím ještě na fanpage prostě párkrát. Jsem v soutěži na stránce, udělám reklamu, na stránce hodnocení suplementu CZ, kde se tam hraje o nějaký nakopávač a která fotka získá nejvíc hlasů, tak... je tam první, nebo jak je tam jediná cena, nějaký nakokotpávač. A jak jsem říkal, pokud to vyhraju, tak si o tom tady na streamu, na Twitchi zasouložíme a zasoutěžíme. Takže uvidíme. Já to pak zase někdy hodím na fanpage, on to tam zase nějak naskáče. Každopádně, pokud vyhraju, ta cena nebude pro mě, ta cena bude pro někoho z vás. Tak, pohřešovaný horníci, OK, jdeme najít nějaký pornohorníky. Pornohorník. Dobře, piče. Tak, co píšete? Zdravím, Karol, jsem v obchodě, jako mám tě tu na plný bomby. Pecka, když se lidi budou ptat, co je to za frajera, tak aspoň víš, co říkat. Co říkáš na to vedro, kámo? No, o tom taky si dneska povíme. Jo, už tam Savon Seč už tam hodil. Kdo to neví, tak tam hodil teďka odkaz, tak můžete dát všetci hlas na mou fotku. Pak si o to vy sami zasoutěžíte, zasouložíte, kurva, co mám s tím slovem souložit. Zdarecka Rosy, fakt frajer, koukal jsem celý den na tvá videa, jsou fakt super, díky moc. Donut 580, máš hru No Man's Sky? Mám hru No Man's Sky, hned první den, co vyšla, jsem si pro ní jel a mám z ní dva streamy, tak se podívej do záznamu a myslím, že je to bomba, myslím, že je to pecka. Ahoj Carlos. Hele, je nás tady 36, když nás tady dneska bude 100, tak za pózu. Normálně jsem zjistil, že tady když jdu za gauč, tak to tam jde celkem vidět, tak vám ukážu double bicep ze předu, ze zadu, co říkáte, když nás tady bude 100.
Máš tam hlas, díky moc. Vedro jak v prdeli, ale to vedro, to jsem řešil včera dnes, takže jsem šel na bazén, na koupáky, o tom vám taky povím. Ale o čem jsem se chtěl teda dneska prvně zmínit, tak to je to, co mě tak nasralo. E, 275 gramů bílkovin, 100 gramů sachru, 2500 do diety, OK. Hele, R1988, jako dá se, možná jo, možná ne, to rozumíš, takhle ti neřeknu, ale jako hlavu a patu by to teoreticky mohlo mít. Promusí s vesnickým stařešinou. Vesnický stařešina, vole. Tak si s ním promluvíme. Pičo, nějaký nevrlej Jirek. Nazdar, Krakonoš. Tak, cože teď streamuješ tak často? Využívám toho, že je tady tolik lidí a hlavně chci streamovat prostě pravidelně minimálně třikrát, klidně i pětkrát týdně bych chtěl. Poněvadž jednoduchý důvod, ve fitku teďka máme dva pomocníky, kteří tam prostě budou víkendy. A celkově se tak nějak střívám, že mám prostě vícero času, takže proč ten čas nevyužít tím, že si zastreamuju. Je to věc, která mě baví a hlavně jsem teďka v přísnější dietě, tak nemusím tak myslet na žrádlo. Ale i když v dietě nebudu, tak prostě baví mě to, tak proč nestreamovat? Proč to nedělat? Čím víc tím líp, ne přece, nebo nejste rádi. Tak. Dojedeš do Plzně, nedojedu do Plzně, dojeď ty za mnou, jo, jestli chceš zabušit a podobně, samozřejmě za Filipem a podobně, zacvičit si s ním, s Filipem Grznárem, až se dá dohromady, neříkám, jako láká mě to, jo, ale psalo mi, no teďka mi píše hodně lidí, že by si chtěl zacvičit a podobně, ale není problém, absolutně není problém si se mnou zacvičit, ale přijďte vy za mnou, já mám fitko, prostě jsem majitel fitka, takže tam musím být kurva každý den a přijďte vy za mnou a není problém, zaboucháme, prostě stačí se domluvit jeden, dva dny předem a bez problému si zacvičíme. Tak dostaň se do tábora pornohorníků, OK? Carlos, ukáže se 30. září na Evils? Člověče, jako nevím. Chtěl bych, ale ono fakt teďka se na to s cashem a fakt jako těžce, jo. Ono jet do Prahy, cesta tam a zpátky je přes litr a vstupenka nevím kolik stojí, jo, teď tam nějaký věci, bohužel já se na tom fakt finančně teďka těžce na hraně, prostě těžce na hraně, jo. A chtěl bych strašně jet na Evils a prostě mít na to finance, tak bych řekl už teďka, že na 100% pojedu, ale prostě bohužel Radši dám těch 1500 jako za maso, že jo? Abych sám nestagnoval, posouval se dál, když to řeknu takhle blbě. Ale uvidíme. Třeba se mi mrstnou nějací dva klienti na delší spolupráci a budu mít prachy, tak část využiju tady na tohle, na Evils. Proč ne? Až pojedu přes Moravu, tam jezdím dvakrát za rok, tak se stavím. Určitě není problém. Tak jo, o čem jsem se chtěl zmínit a co mě dneska tak nasralo, nebo dneska, no mě to sere už delší dobu, ale jak již jsem vám říkal v předešlých videích, což asi víte nebo nevíte, nebo mohli byste vědět, tak se chystám a chci začít natáčet jednou týdně videa z mého tréninku. Ať už samostatně, že tam budu já sám, nebo prostě s jakýmkoliv sparingem, ale zkrátka chci udělat pravidelnou rubriku jedenkrát za týden prostě natočit video, jak cvičím, trénink, prostě podobný třeba jak má Tomáš Lukáš nebo Filip Grzná, tenhle styl podobnej a samozřejmě dá to na YouTube a inspirovat vás, ukázat vám, jak cvičím a tak dále. V čem je problém? Samozřejmě, že nemám zrcadlovku, nemám kameru, tak jsem scháněl lidi. Napsalo mi spousta lidí, bohužel téměř nikdo není tady z té díry, kde... Ty vole, chrápající kiklo, dívejte se na něj. Necháme ho spat, nebudem ho srat a necháme ho spat. Tak nic. Ty pičo, to je nějakej. No tak, to by nebyl nasraný, když ho člověk probudí. OK, dáme si ochranný štít. Ona jak je tma, tak pičo vidí. On nemá moc HPček, ten kiklop. Au, kurva. Takže, čeho jsem chtěl samozřejmě dosáhnout, tak natáčet ty videa.
ale k tomu potřebuju zrcadlovku a kameru. Ani jedno nemám, tak jsem scháněl lidi, kteří mají zrcadlovku nebo kameru a byli by ochotní mě jednou za týden natáčet. Revanžovat se budu tím, že si je vezmu pod sebe a budu je zdarma trénovat, psat jídelníčky, prostě zdarma je budu mít pod sebou, jako klienty. Napsalo mi pár lidí, někteří aj tady z okolí, a domluvil jsem se s jednou kamarádkou a ta řekla, že teda OK a že v pátek, v sobotu nebo v neděli si spolu, že si zacvičím a ona mě teda natočí. OK, bylo to na začátku týdne domluvený. Říkám, paráda, tak už jsem nic ostatního neřešil, prostě jsme se domluvili, takže jsem to bral jako hotovou jasnou věc. A najednou mi kámoška napíše, v neděli ráno nemůžu, mám brigádu, já jsem zrovna chtěl v neděli ráno. Říkám, aha, no tak to je na hovno, ale OK, jasný, chápu, brigáda, nedá se nic dělat. Tak teda, že v sobotu, nakonec sobota nevyšla, takže v pondělí ráno, ona že jo, v pondělí ráno a převčerejším večer mi napíše, já mám tu zrcadlovku rozbitou, pak jdu na dovolenou, já jsem si teďka všiml, že ta zrcadlovka je rozbitá. Takže já celý týden prostě jako jsem s ňou prostě jako beru jako hotovou věc, že mě natočí a najednou prostě má zničení rozbitou zrcadlovku. OK, může se stát, jako trošku mě to nakrklo, že prostě proč měla říct hned, že se jí nechce, nebo že fakt něco s tou zrcadlovkou má, ale ono je trošku divný, jako z ničeho nic, jako je rozbitá zrcadlovka. Jestli to je výmluva, není, nevím, ale OK, může se stát. Takže, teď poslouchej, teď přijde to vtipný. Jsem včera napsal ráno, jestli by se někdo nenašel, kdo by mě natočil, a ozvali se 3 lidi z okolí. Tak jsem napsal jedné holčině, která se ozvala jako první, v neděli v 10 hodin, protože jsem měl domluvenýho kámože na sparinga. A ona, no já jsem dneska večer na Hradech, víš, tady na Bouzově je akce obrovská a já tam budu, takže ráno asi nebudu OK, nebudu jako asi moc schopná. Říkám, dobře, nevadí, tak třeba příště, první baba nevyšla. Druhá, to byl chlap, napsal, jo, budu tě kamerovat, všechno v pohodě. Říkám, tak OK, zítra v 10 hodin. A už se neozval. Přitom na Facebooku vidíte, že si to přečetl a už se neozval, jo. Což taky jde vidět, prostě, jak někteří lidi reagují. Kurva, co je na tom napsat, zítra se mi to nehodí nebo ne, bohužel, oni radši nebudou reagovat. A třetí člověk, ten nejlepší, a hoši, tohle si teďka hoši a dámy, tohle si teďka poslouchejte, napsal nějaký frajeris a on už na Facebooku podle jména, podle profilovky byl takovej podezřelej, ale říkám, OK, nemůžu soudit podle takových pičovin. On má totiž jméno, já nevím jak přesně, ale má tři jména a to prostřední je Cripple. Říkám, ty vole, proč by si někdo dával na Facebooku jako prostřední jméno Cripple? Ale OK. On, že má zrcadlovka, že mě bude natáčet, že není problém, tak jsem řekl, jasný, v pohodě, super. Co říkáš zítra v 10 hodin? Psal jsem mu to včera, že jo, sobota. Sobota odpoledne jsem mu to psal. Co říkáš zítra v 10 hodin? A on, hej kámo, zítra musím skrz prácu, mám pohovor na prácu. Já jsem si v duchu říkal, ty vole, v neděli pohovor na prácu ráno. No i to je možný, říkám, OK, no tak škoda, tak nějak někdy jindy, napíšem se a domluvíme se. Jo, jasný. V 10 večer mi ten borec napsal, ty vole, ona je zítra neděle. Říkám, no je zítra neděle. Když je dneska sobota, čověče, tak zítra bude neděle. No tak to mám volno, tak to přijdu, kámo. Říkám, super, tak jsem domluvil toho kámoše sparinga a napsal jsem mu, za 10, buď u mě ve fitku s tou kamerou nebo ze zrcadlovkou, já ti řeknu co a jak a půjdem do toho. Jasný, kámo, půjdem do toho. Jak to, no už asi tušíte i z toho, jak to dopadlo. Borec mi dneska ráno napsal nějak po 9. hodině. Kámo, já mám vybitou baterku na tom foťáku, na té zrcadlovce. Ono se to bude chvilku nabíjet, ale přijdu teda o chvilku později. Ne tak v 10, ale o půl 11. Říkám, ty vole, vybitá baterka. Může se stát, už sice mě pojebalo tady skrz tohle asi 10 lidí, ale OK, může se stát. Dobře, o půl hodiny pozdějiš, na půl 11, super. Je 10 hodin, 10:20 a píše, už vycházím. Říkám, super, napsal, že vychází, počítám s tím, kámoš už čekal, už přijel, tak jsme čekali. 10:30, nic. 10:40, říkám, kurva, jsem má dlouhou cestu,
10:50, říkám, pičo, on asi z okolní vesnice, nebo ty vole, z Prahy si vyšel, 11 hodin, půl hodina v prdeli, 11:10 a už nasranej, vole, už jsem se chtěl připravit, cvičit, 11:15, kámoš sparring, říká, víš co, já jdu dom, já jsem unavený, já jdu dom. Tak sparring šel dom, tak já nasraný jak piča, jsem mu slušně napsal na Messenger, hele, už nechoď, už to nemá cenu, prostě domluvili jsme se na nějaký čas a ty 3/4 hodina v prdeli a ty nikde. Tak jsem si dal nakopávat, šel jsem cvičit. A ten člověk měl profilovku na Facebooku Ježíše Krista, jak má bongo, že hulí trávu, což bylo pofidérní. Jeho prostřední jméno bylo Kripl, což bylo taky trošku pofidérní u toho člověka. Hoši, teď se otevřely dveře od fitka. Přišel, vole, Bob Marley jak piča, zhulenej, vole, na 100 sraček, zhulákanej, vole, že ty vole, ten si tu marihuanu asi už pichá do žil, aby mu fungovala, nebo fakt nevím. Rozcuchaný kudrnatý vlasy a hej kámo, tak jsem tady. Říkám, seš, no, ale hodinu pozdě, jako už můžeš jít dom. A on, hej, sorry, já jsem měl problémy s přítelkyní, já jsem v noci nemohl spát. Říkám, jo, a proto jsi přišel o hodinu později. No, víš, jako mě to jako štvalo. Říkám, hele, dobrý, v pohodě, hele, dneska už to necháme, běž dom a já se ti ozvu, jako v duchu, já jsem ho nechtěl urazit, říkám, já se ti ozvu příště. A on, jo, dobře, no, dobře, tak promiň. A ještě ti ukážu tu zrcadlovku, tak mi ukázal, zrcadlovka, se v tom piču vyznám, říkám, jo, zrcadlovka, super. Jo, jako, že jsi mu tady měl, jako, abys věděl, říkám, ano. Tak, měl zrcadlovku ve fitku, přišel o hodinu později, super. Prostě říkám, jo, dobrý, hele, já se ti ozvu, tak se měj, čau, no. No, ši, prostě, vole, v prdeli, no. Pak se ve nedívte, že jo, tady je ta jeskyně, zavalený trpajzlíku. Pak se nedívte, že na nám být nasranej, vole. Každopádně to absolutně nic nemění na tom, že když si najdu spolehlivýho člověka, ona možná ta kámoška, co byla na těch hradech, tak ona má jenom raní, tak říkala, že by mě chodila natáčet, takže snad to někdo vyjde. Bohužel, ale tedy tento týden asi video nebude. Počkej, proskomej oblasku pohřešovaný v horníku. Kurva. Bohužel tedy tenhle týden video z tréninku asi ještě nebude. Protože prostě mě nemá kdo natáčet, nebo to s lidma nevychází, nebo se trapně vymlouvají. Kdybych měl tu zrcadlovku nebo kameru, tak je to o to jednodušší. No přece jenom ze 100 lidí má kolik? Má 2, 3, 4 lidí mají zrcadlovku nebo kameru a kolik z nich je ochotný mě natáčet. Jo? Prostě bohužel. Další věc je, že bych si tu zrcadlovku... Ježiš, co to je? Ty vole troll, já ho nevidím, kurva, tady v té tmě. On naštěstí nějak trapně svítí. Aha. Dobře, na toho nemám, tenhle úkol. Jo, aha, už si s ním můžu promluvit. OK. Tak, jo, takže to fakt mě nasadalo. Ono jde o to, že kdybych si koupil tu zrcadlovku, já si ji koupím časem, jak budu finančně na tom lít, tak si koupím zrcadlovku nebo kameru. A pak už je jednoduchý, pak prostě se ve fitku najde člověk, který mu řeknu, hele, budeš mě 3 vstupy zdarma, nebo 2 vstupy, nebo prostě nevím, budeš mě 2 vstupy zdarma, když mě teďka tady hodinku a půl budeš natáčet. To se najde každý prostě o druhé, ale přece jenom člověk se zrcadlovkou, no, tě moc se jí nechce. Ty tam jdeš troll dolů, troll mluvíš, ven človíci, ale ty bác troll kameny. A troll bác taky. Aha, a oni ho chtěli odsaď vyhnat. Tak je to jeho domov, přišli tam trpajzlici. Tady jde o to v téhle části příběhu, že trollové jako jsou, mají nízkou inteligenci, ale dokážou mluvit a podobně. A tam přišli trpaslíci nebo kdo a chtěli ho tam odsaď odehnat. Troll mluvit, troll říkal, ven človíčci, ale ti bác troll kameny. Že po něm házeli šutráky a troll je za to zabil. Oni utočili první prostě a to troll nemůže. Podle toho, co říkáš, si ho potíže koledovaný. Nechám tě pro tenkrát být, ale jestli zabiješ další lidi, vrátím se a useknu ti hlavu. Jasně. Rozumíš? Ne, slova moc. Hlava bole. Tak jinak, bác slovíši zase, já sex švichty. Troll už nebác a člověk bereš tohle, ty dobrý člověk. Oni ti trollové jsou vlastně jako fakt hodní. Oni jsou hloupí prostě jenom, ale hodní. Tak jako většina lidí.
někdo nemá vysokou inteligenci, to ještě neznamená, že prostě je to idiot, blbec a tak dále, že jo. I tak dokážou. Forrest Gump, přesnej příklad Forrest Gump. Hloupej člověk, přesto nejvíc hodnej. Pro hlupáka každý hloupý. OK, tak to by bylo. Jo, teď půjdu do vesnice. Si pro keše. Takže, co píšete? Čau Karlo, jsem tu prvně, super, tak doufám, že ne naposled. Glutamina, kreatin, dobrá kombinace. Hele, glutamin, BCAAčka, protein, já žeru celoročně, to je prostě základ. Kreatin do objemu, prostě no, když chceš zesilit, nafouknout se, dobrá věc, takže kombinace glutamina, kreatin, absolutně bez problému, neviděl bych v tom nic. Já si chtěl taky kdysi koupit zrcadlovku, ale pak jsem si o tom přečetl víc na US stránkách. Já, tak to asi není, ne, tak to asi není o zrcadlovce. Jo, tady už píšete jiné věci. Ty vole, já mám doma Canon 600D natáčení v 1080, ale bydlíš přes 400 km daleko. Hele, lidi, ono jde o to, že prostě jsem tam teďka o někoho poprosím, jestli prostě mě nenatočí, ale jak říkám, jednou týdně ty videa z tréninku opravdu budou, jo. Já vím, že jsem to slíbil, že prostě už příští týden bude video z tréninku, bohužel to není moje vina, jo, takže mě to nemějte za zlý. Ale prostě videa z mých tréninků prostě budou a budou pravidelný. Při nejhorším, pokud to nebude nějak vycházet, tak prostě jak budu finančně na tom líp, tak koupím zrcadlovku nebo koupím kameru nějakou lepší a prostě budu to natáčet, jo. Nebo až nás tady bude 500 nebo 1000, tak dáme nějaký ten, jak se tomu říká, donate goal a našetříme si na to tady společně. S vaší pomocí samozřejmě, třeba polovinu, abych na to měl od vás. Kteří chcete vidět ty tréninky. Tak, co píšete? Zrcadlovka stačí i za 20 tisíc. Pičo, to stojí tolik 20 tisíc? Zrcadlovka stačí i za 20k? Já jsem čekal, že to je tak kolem desítky, ty vole. Ty pičo. No tak to je potrat teda, kurva. Tak to asi budu muset zavést kurva do nej, ty vole. 20 tisíc jen tak, ty vole, střelit, no. No jako našetřím si na to, ale pičo, jsem čekal kolem desítky, ty vole. Asi jsem čekal blbě, no. Co se dá dělat? Bobby Brown, Karlo, zajímala by mě jedna věc, měl jsi někdy problém s erekcí, popřípadě jak jsi to řešil? Snad tě to neurazí, jasný, že neurazí, a je to teda hodně osobní. Každopádně, takhle, víte, co se říká, ženská, která ho nepostaví, si ho nezaslouží, že jo? Tím bych to asi ukončil. Každopádně, jestli máš na mysli problémy s erekcí ohledně cvičení, nebo nějakých takových věcí, tak samozřejmě absolutně ne. Naopak lidi, kteří, neříkám, že beru, ale lidi, kteří třeba berou doping, anabolický steroidy, testosteron, tak naopak jako těm stojí péro permanentně. Jo? To, že jo, lidi při sípce jsou schopni ošukat cokoliv, co má díru a dejchá. Jo, to znamená, problémy s erekcí jsem teda, musím zaklepat, v životě neměl a doufám, že tak aspoň do 65 mít nebudu. Ale jako, i když je to asi teda už trošku víc osobní, tak je fakt, že když jsem byl mladý a začínal jsem se sexuálním životem, tak jsem vždycky měl strašný trémy a vždycky jsem se bál, že se mi nepostaví, jako bez srandy, jo. Ale samozřejmě to je psychologický problém, jo, ale to už netřeba asi víc řešit tady tohle teda. Jo, to znamená odpověď ne. Tak. Zdar Carlos, okolik si lidí, co cvičí pod tebou, zvyšují maximálky na základní cviky, jinak dík. Dobrá otázka, hodně dobrá, od Ruda Slama. Hele, zrovna lidi, který cvičím, tak třeba zrovna nohy se jim zlepšují abnormálně. Já nevím, jestli tady teďka je zrovna někdo z mých klientů, ale pokud ano, tak napište, jak se vám zlepšují dřepy. Jinak samozřejmě základní cviky jsou základ, ku podivu, základní cviky jsou základ. To řekni vesickým stařešovi, jo, to byl asi jiný stařešina, nebo nevím, co to bylo za kokota. Základní cviky jsou základ a bylo by asi špatně, kdybych byl trenér a moji klienti si základní cviky nezlepšovali, že jo? Pokud jsem tu kvůli té zakázce.
What kind? Oh, that one. Počkej, tak ten úkol se splnil nebo ne? Asi jo, asi jo. Jo, zakázka byla dokončena. No. Prachy se nedostále, sedu na to, nebudu zabíjet ty vole trola. Trola kvůli tomu, že nějací čuráci mu tam běhnou do domova, vole. To je islamizace tady tohle normálně. Tak, dáme si další úkol. Dobře, můžeme dát tady tohle. 270 metrů, super. Tak. Karlo, co by si jsem si měl koupit, když chci chodit pravidelně do fitka? Permici. Přesně tak. Když chceš chodit pravidelně do fitka, tak je dobré si koupit permici. Jo, ty jednorázové vstupy se ti moc nevyplatí, ale pokud myslíš, já nevím, jestli myslíš oděv nebo jako suplementy, pokud oděv, tak v tom, v čem rád cvičíš, jestli to jsou tanga, jak si kup tanga, a pokud jde o suplementy, tak základ je strava, nebo aspoň takhle bych tu otázku možná pochopil, ale základ je prostě pevná strava, ale jinak vždycky se hodí protein, BCAčka, glutamin, prostě aminokyseliny, do toho ten protein, to je pro kohokoliv dobrá volba, jednoduše řečeno, pro kohokoliv. Jakou značku suplementu prodáváš ve svém fitku? Mám dealera, který mi vozí suplementy, to znamená všelijaký. Od MyProteinu až po něco od Cytecu, prostě je tam toho vícero. I nějaký nutrendiácký sračky tam jsou, ty tyčinky, když si lidi hodně kupujou, když chcou, jak si je kupujou. Jo, to znamená, je tam toho vícero. Hrál si někdy nebo hraješ taky FIFU? FIFU nehraju, vždycky jsem byl pesovej, Pro Evolution Soccer jsem hrál poměrně hodně. A teď poslední dobou ne, ani nevím nějak proč, ale já jsem byl vždycky prostě na Pro Evolution Soccer. Karle, jsi borec neskutečnej a máš u mě největší respekt a moc si tě vážím za to, jaký jsi. Takových lidí je dnes málo, takže díky. Já děkuju za pochvalu, super. Tady tohle si vždycky samozřejmě nebudu kecat, že mi tohle neudělá radost, jo. To znamená, vždycky, když mě takhle pochválíte, tak díky. Donate 5000 jako mě udělá větší radost, ale ne, dělám si prdel. A to mě teďka připomnělo, že mi Pstruh napsal, my si teďka celkem píšem se Pstruhem tak nějak jako rozumně o tréninkách a tak dále. A zrovna mi napsal Pstruh, že má se, že bude mít sérii triček, ježiš, já nevím, jestli bych to měl říkat, snad jsem teďka něco neprořekl, ale teď už to asi můžu doříct, že bude mít sérii triček, YouTubeři jsou sráči. A streameři jsou žebráci, takže mi pro jedno tričko o streamerech pošle. On je strašný parch, jaký urej panej, vole zmrt. Ale jo, tohle beru, tenhle styl humoru beru, no jako. OK, pomocí zaklinářských smyslů sleduj stopy vedoucí od polámaného vozu, OK. Tak tady jsou stopy. Co píšete dále? Hele Karlo, stěžuješ si, že ti na FB někdo neodepisuje nebo ti dává zobrazeno a takové hovadiny a ty si mi, když jsem rok a měsíc udělal to samé, počkej, když jsem rok a měsíc zpět vyhrál soutěž, udělal to samé, počkej, já nevím absolutně, co myslíš. Hele Karlo, stěžuješ si, že ti na FB někdo neodepisuje nebo ti dává zobrazeno a také hovadiny a ty si mi rok zpět vyhrál soutěž, udělal to samé. To absolutně teďka, kámo, nevím, co myslíš, ale jako to určitě vím, že ne. Jo? Obzvlášť pokud byla nějaká soutěž nebo něco, tak proč bych to dělal? Navíc určitě to byla soutěž o trénink nebo o jídelníček. To znamená, je možný, neříkám, že není možný, že třeba prostě jsem se přehlídl, překlikl, jo? Ale musíš taky brát v potaz to, že jsou dny, neříkám, že pravidelně, ale jsou dny, kdy mi třeba napíše 20-30 lidí a jestli jsem to prostě tam přehlídl, tak se samozřejmě omlouvám, to se může stát, ale jako nevidím zase takový problém jim prostě třeba napsat znovu, jo. Prostě napsat mi třeba dvakrát, navíc plno lidí tady jako mi napíše třeba vícerokrát. Nebo já plno lidem napíšu, hele, napíš mi třeba zítra, dneska nemůžu a podobně. A jako častokrát na něco zapomenu v té vytíženosti, jo, toho počtu lidí. Proto třeba to mám prostě, že když už mám klienty, tak je mám rozdělený trošku jinak. Protože samozřejmě, když už je někdo pode mnou, mám prostě klienta, tak těm se jmenuju na 100%, jo. Ale pokud tady píšeš třeba, že jsem se ti neodepsal skrz něco, tak jako se omlouvám, pokud se to stalo, neříkám, že se to nemohlo stát. Mohlo se to stát, ale není přece problém mi napsat znovu.
Jo? A věř tomu, a to věřte všetci, že kdybych vám neodepsal, nebo odepsal třeba na zítra a další den vám neodepsal, tak to není proto, že bych vás fakoval, ale prostě, že jsem to nějak zazdil. A není problém mi třeba napsat vícekrát. Neberte to jako otravování nebo tím, že já vás ignoruju, to absolutně ne. Tak. Čau Karle, chtěl bych se jak moc náročný, někteří píše taky jak žaludí. Čau Carlos, chtěl bych se jak moc náročný je si založit vlastní gym, jak z psychických hlediska, tak finančních. Dík za odpověď, jinak top stream. Díky moc, ale o financích jsem ohledně fitka mluvil častokrát, ale dobrá otázka ohledně té psychiky. A rozhodně to není takový peřičko, jako mít fitko, jo? Že bych byl psychicky úplně na tom nejlíp. Nejsem na tom psychicky špatně, ale prostě, i když říkám, že žiju jak v pohádce, tak zas až taková jako pravda to není. Ono opravdu, jako trošku to jsou nervy. Navíc musím spoléhat na to, a nějaký dopis, to budu muset někomu odevzdat. Musím spoléhat na to, že prostě lidi budou chodit a z toho já mám ty peníze, ono jako úplně sranda to není. Obzvlášť teďka přes léto, když chodí málo lidí, prostě tak počítám každou korunu, jo, a takhle. Není to nic hroznýho, ale jako zase úplná pohádka, to taky rozhodně není. Jo, to znamená, jako psychicky není to fakt o tým, že mám fitko, lážo, plážo a jako žiju si, mám prostě růžový brle, tak to určitě není. No, zeptal jsem se na to, protože můj nejlepší kamarád s tím má teďka celkem problém, jestli rozumíš. Nekouří, nepije, drží jídlák a cvičí přes rok a půl a stejně ho nepostaví, jo, to je erekce. Jasný, kamarád, to známe, takže kamarád. No, víš, můj kamarád s tím má problém, jo, už cvičí rok, víš, a můj kamarád s tím má problém, já nemusím se to stíjet, jako v pohodě. Tak je z toho hodně špatný chudák, nevím, jak mu pomoct. Říkáš mu furt, ať na to nemyslí, že je to v hlavě, co pomohlo tobě. Je to fakt nejlepší kámoš, díky šéf, jasný, nejlepší kámoš. Hele, já nejsem doktor, ty vole, to napíš tomu Uzlovi, nebo jak se jmenuje ten borec. A si koupí ten Argin Max, vole, na tu erekci, nebo jak se to jmenuje. No to není Argin Max? Kurva, nevím. Hele, jestli je to mladý kluk, tak to bude psychický problém, jo, tak prostě... A co zajde do bordelu, tam už se o něj babi postará, jo, no. Co ti na to mám poradit, ty vole? Jako jak říkám, já taky jsem... Hele, noha. Já taky jsem s tím měl problém, jako z začátku prostě, že jsem měl trému a bál jsem, že se mi nepostaví, ty vole. A to tady nebudem rozebírat, kurva, na streamu, vole, tady nějaký postavování ptáku, ty vole. Píšu jak teplá hlava, no nejsem schopný si to po sobě přečíst, no to horší je to pak kolikrát já jako číst, ale to je v pohodě, jako to. Furt je to dobrý, dokud nepíšete jak Filip Grznár, že jo. Tak, čo zase začíná slunko tady, vole, otravovat. Prodáme nějaký věci. A další věc, co jsem vám chtěl říct, tak včera jsem byl s kamarádkou na Bozeňově, to je taková menší přehrada, prostě takovej vytuněnej rybník, nebo nevím, jak to nazvat. A samozřejmě byl jsem tam s kámoškou, tak jsme tam přijeli a půjdeme si zaplavat, přeplaveme tu tam a zpátky, říkám. Klidně třikrát tam a zpátky to přeplavu, jako úplně v pohodě. No hoši, ty vole, když jste to viděli. A tady to je lepší meč. No hoši, když jste to viděli, já jsem začal plavat. V půlce, vole, infarkt, v půlce rybníka nebo té pičoviny, co to bylo. Ty vole, jsem začal dostávat křeče, vole, všechno mě bolelo, já jsem normálně myslel jako bezesraný, že se utopím. Ale jako před ním se dělal, dobrý a úplně, ty vole, zadejchaný, jsem funil, ty vole, jak čo, bake. No, plavali jsme, byl jsem v polovině, jak říkám, umíral jsem. Nakonec jsem to přeplaval na jednu stranu a ona, tak co, plaveme zpátky, já, víš, no, já to radši obejdu, já se chci projít, víš, já to jako projdu zpátky, jestli ti to nevadí a sejdeme se u ručníku, ona, ne, nevadí. Tak jako plavala zpátky a už já jsem tam vydejchal asi 5 minut, jsem dostal malý infarkt, ty vole. Jsem jako teďka moc tlustej nejsem, jak jsem v té dietě, tak kardio, doruč do piskováři, aha. Takže jako, zase tak špatně na tom nejsem. To asi ne tady tomu, ale. Jako fyzicky, ale jako... Jo, tak to je asi někdo jiný, jo, tady je kovář. Ale celkem se asi přecenil svoje síty, ale fakt jako jsem málem...
Pak jsem málem ty vole umřel. A jak jsem přišel zpátky, tou cestou, na Kručníku, tak ono tam bylo samozřejmě poměrně hodně lidí. A co, jak mu ten dopis mám kurva předat, vole? Ale si svýho. Tady tomuhle žaludový ne. Ty vole. No zkusím mu to dát, nebo si to je nějaký blbý úkol. Jak jsem šel zpátky tou cestou, tak najdi bratry, dobře, dáme tady tenhle úkol. Jak jsem šel zpátky tou cestou, tak jsem byl ku podivu jenom v plavkách tím, že jsem plaval, že jo. A vždycky si toho všímám, jo, že po mě lidi koukají, ale je to takový zajímavý, abych to zmínil, že třeba zrovna na tom Bozeňově jsem tam absolutně nikoho neznal a prostě když takhle jsem šel, jak říkám, měl jsem jenom plavky nahoře bez, tak vidíte ty lidi, jak si vás prohlížujou. A ono jde krásně vidět, i když si to ti lidi asi neuvědomujou, jak na vás někdo kouká, jakože tak říká, ty vole, jako dobrý, jako jo, frajer, buší. A naopak, jak tam seděli frajeři, nějací, já nevím, kolem 25-30 let, a jak prostě koukali jako tím stylem, jako, a dej se, vole, čurák, steroidák, vole, bere steroidy, vole, co to je za sráč, jo. A že se to ale lidi kolikrát úplně, jak kdyby tak neuvědomuju, nebo já nevím, jak to přesně říct, jo. Ale já jsem šel, tak jsem viděl prostě lidi, co jako koukají, jo. Nevím, jako nechci, aby to znělo namyšleně, ale koukají na mě lidi. A jak říkám, někteří, to je zmrt. Chtěli ho krást. A někteří koukají jakože jo, je dobrý. Někteří, jako některý to nezajímá, ale říkám, zrovna včera jsem si všiml, tam byli nějací frajeři, nějací borci a na nich šlo úplně vidět, jak na mě koukají a jak mě prostě pomlouvají, jako, jo, jak se šeptali, oni jako byli dál ode mě, takže jsem je neslyšel. Ale prostě úplně šlo vidět, jak říkají, já čurák, vole, nějaký steroidák, jo, prostě nějací zakomplexovaní zbrdečci. A samozřejmě není mi to příjemný kolikrát, jo, ale to je to, že obyčejní lidi si chodí prostě po koupališti kdekoliv, bez trička, a je to normální. A nikdo to nebere v potaz, jo. A když prostě člověk nějak vypadá a jde bez trička, tak už si plno lidí myslí, že se předvádí a že se chlubí. I když jsem kurva u bazénu do prdele, na bazéně do piči, anebo někde ty vole u rybníka u přehrady, tak stejně některým lidem to přijde jako frajeřina, jako že tady machruju, jo? Což je strašně zvláštní. A třeba zrovna na tom Bozeňově, když jsem tam tak chodil, tak jsem se cítil takovej nesvůj, jo. Naopak, dneska jsem byl v Lošticích na koupališti a tam jako úplně v pohodě, tam prostě jsem byl v plavkách, chtěl jsem normálně a tam jsem se cítil i normálně. Nikdy jsem nebyl a nikdy nebudu takovej, že prostě budu chodit jak frajer na fouklej hrudník a podobný pičoviny. To mě vždycky přišlo strašně stupidní a zrovna dneska v Lošticích tam jeden takový frajer byl. To mě přijde strašně stupidní, jo. Ale třeba fakt nechápu mentalitu některých lidí, že jsou schopní oči, úplně do očí bíci je, že je vidím, jak mě pomlouvají, že kurva chodím bez trička na bazéně, ty vole, to mám kurva chodit bez skafandru, ty vole, nebo ty vole, v mikině na bazén, jen proto prostě, že ty vole, mám nějakou muskulaturu, to je prostě stupidita, jo. A kdyby to aspoň nebylo tak okatý, kdyby jako se nenápadně podívali dobrý a pak za zahrama zmrt, jo. Ale prostě já jsem šel na tom Bozeňově a tam dva borci seděli a takhle jako víš. No tohle jsem jako viděl, jak takhle na mě dělají, jo. A culujou se jak ty čuráci. Ale nebudu pstruh a nepůjde zmlátit, že jo. Není nic proti pstruh. Jo, no tady tohle každý řeší jako všelijak, no někomu to fakt může být nepříjemný a třeba za nima říct jako už problém nebo něco, vyříkat si to s nima nebo je rovnou zlískat, ale já jsem lidumilovnej člověk a netřeba, naopak to jde vidět, ta jich životní méněcenost, že prostě řešil takovýhle voloviny. Ale opravdu jsem někde a cítím se dobře i ve strička a naopak jsem jinde a fakt si připadám jak prostě debil, když jsem na bazeně a je tam 99,9% lidí ve strička, opalujou se, tak já se tam připadám mezi nimi jak debil. Už takový zvláštní poznatek, jo, k tomu. Tak, ať kámoš přestane koukat na porno a omezí honění.
Tak jako naopak to je dobrý trénink, ne? Nebo jako já nevím, jako, ale nebudem řešit kurva stání ptáků, ty vole, přece tady, kurva. Johnny 21, hele, jaký máš názor na to, že nejezdím nohy kvůli tomu, že mám 4 dny z 5 fotbalový trénink a jít ne trénink po tréninku nohou, fakt nejde. Už jsem to zkoušel. Na druhou stranu nohy mám z fotbalu, dřepy, vyskoky a tak dále. Nohy mám z fotbalu, taky dobrá hláška. Nohy mám z fotbalu. Hele, Johnny CZ21. Vždycky záleží, vždycky u všech z vás, záleží, jaký máte priority, jak to cvičení berete vážně. Pokud ty, Johnny, hraješ prostě i fotbal, ale chceš cvičit, chceš nějak vypadat, chceš mít prostě pevnou postavu, nějak vymodelovaný, vypracovaný, tak ty nohy díky, kurva, nesklouzávej se tady, ty vole, Geralde. Tak ty nohy jako necvič, no, když je máš z fotbalu, cvič teda jenom vršek a pokud to nebereš až tak nějak zodpovědně, tak je to přece v pohodě, tak to přece nevadí. Pokud to fitness bereš zodpovědnějš, no tak jako nohy cvičit, prostě jak musíš cvičit celé tělo. Dějte se na něj, ty vole. V pohodě, vole, nebo se ještě chceš někam projet, ty vole. Mám vyjít na největší horu, aby si to takhle slidoval, nebo... Dobrý, už můžu zase hrát. Rusty's bro, ty vole, dostal jsem nějakou trofej, dívejte se. No proč ne? Ty vole, jak se tam mám dostat na tu skálu, kurva? To znamená, Johnny, hele, jaký já na to mám názor. Já naštěstí si troufnu říct, že mám vysokou inteligenci a prostě názor, je to pouze tvoje věc, já přece nebudu hejtovat lidi za to, že necvičují nohy, jo? Já nohy cvičím nejčastějiš a v odvětví fitness a kulturistiky právě tréninky nohou dělají z kulturistu kulturisty, z fitnessáky fitnessáky, jo? To znamená, když je necvičíš, tak to přece nevadí, nebo mě to nevadí. A kdo jako říká, kdo, hele, kdo tobě říká, necvičíš nohy, jsi buzerant nebo nevím co, tak je to hlupák, jo? Je to každýho věc přece úplně, úplně každýho věc. Někdo třeba cvičí jen prsa a bicáky, jen aby prostě nějak vypadal, no tak když chce, tak ať cvičí. Když pak prostě ten má obrovský nepoměr, má nějaký ruce, nějaký prsa a nohy jak včelka Mája a nevadí mu to, no, tak je to jeho věc, no. Kurva, jak se tam mám dostat, že by tu má? Karos, užíváš arginin a působil na tebe dobře. Hele, arginin jako občas si dám, ale přímo jako, abych cítil, že na mě nějak působí, tak to absolutně ne. Na druhou stranu to necítíš ani BCAAčka a glutamíny, kurva. Ty čo, to je skejťák, ten Gerard mu měli dát, kurva, fakt skateboard tady nebo něco. Nebo prkno, vole, žehlici, jak na něm tady sjíždí ty hory. Jo, to znamená, kámo, úplně v pohodě, jako. Arginin prostě ber, ale jak říkám, jako pocity takhle, to tam necítíš u ničeho pocity, jak kdyby. No, dneska jak jsem byl na tom bazéně, tak jsem tam byl s kámošem, s Peťou Slupkem, no když jste viděli tu ostudu, co jsme tam zase udělali. Va. Tam přes ten bazén byly takový dvě lana natáhnutý přes vodu, asi jako pro plavce a pro neplavce. Samozřejmě jsme u těch lan furt byli a furt dělali pičoviny, furt za ty lana tahali a jakože rychle plavem a takový voloviny. Nedopadlo to absolutně jinak, než prostě, že jsme to lano, vole, urvali. A teď ale byla sranda, vždycky ta reakce člověka, když se něco stane, nějaký pruser, jo? Děláme pičoviny u lana, teď to lano praskne a Peťa, ty pičo, co budem dělat? A já proti se udělal tak. Potom byl jsem se pod vodu, přeplaval jsem úplně celý ten bazén, prostě úplně celý bazén jsem přeplaval, vyplaval jsem na druhé straně a opřenej o vodu, o kraj a jakože nic a Peťa se to tam snažil opravovat a Karlos, pojď mě pomoct a já to, co? My se známe. Teď tam přišli nějací borci mu to chtít pomoct, to tam dát, samozřejmě urvali i druhou stranu, takže ano na sračku, ano v prdeli, vole, já jsem se tam jenom, aha, podzemí nějaký. Ty vole, nebudu hledat nějaký bratry Vocasovi, když někde jsou, jiný úkol. Tohle mi ukážu, kam mám jít? Neukazuje, to je škoda. Gwyn bych si zahrál. Co tohle? A, takže bych si mohl zahrát s Lambertem. S
Zkusíme to. Jo, takže prostě první reakce, vole, taky zmrt, stej zmrt, vole. Místo, aby ješ, já jsem to urval, omluvím se nebo něco, tak jsem se rychle... Ne, kurva. A? Možná jsem. Hm. Tak tam taky nemůžu, kurva, co dáme za úkol? Utkej se s Dudlíkem o novigradský titul. OK, utkáme se s panem Dudlíkem o titul. A to mě připomínalo, už jsem tady tuhle pičovinu udělal jednou jako asi 5-6 let zpátky. A to bylo jako celkem fakt stej zmrt. Ty vole, kde je ten titul, kurva? Aha, to je v Novigradu. OK. Mám se utkat s nějakým elfským zvrdem o titul. No dobrá. A byl jsem s kámošem, to jsem byl ještě mladý harant, to je fakt tak 6-7 let zpátky. Byli jsme na bazéně a dělali jsme tam blbosti a bylo plno lidí. A my jsme nějak si házeli zmičky nebo něco a já jsem jako, mě ho kámoš hodil, já jsem na něho jako musel doskočit, tak jsem vyskočil. Ve vodě udělal jsem, jak kdyby, že o dva kroky zpátky a narazil jsem do nějaké paní, jako jenom lehce, jenom jsem prostě lehce do ní žduchnul, nebo tak rukou jsem prostě o ní ochomejtul, ona byla zády ke mně. A teď ona jako, co se děje, taková stará paní už ona, co se děje, a tak se začala, a takhle se začala pomalu otáčet. A já ty vole, jak jsem do žduchu, tak a rychle jsem se potopil pod vodu a zase se to celý přeplaval a vyplaval jsem úplně na druhé straně bazéna a dělal jako, že nic, tam se všetci tlemili, říkali, ježiš, to je čurák, ty vole. Jo, ale to jsou takový voloviny. Kurva. To mě i připomnělo normálně. Teďka, dneska na tom bazéně, mě poslední dobou bolí levý koleno. Měl jsem i poměrně už omezený tréninky skrz to, že jsem nemohl pořádně cvičit, což mě teda vždycky jako sere, ale OK, stane se. Každopádně jsem říkal kamarádovi Peťovi, jak jsme tam seděli, ty vole, já s tím kolenem jako... Tyhle často mám tak dvakrát, třikrát do roka, furt s tím kurva něco má, mě sere. A pamatuju si, vole, že 7 let zpátky mě z toho kolena vytahovali vodu. Já jsem tam měl dole takovou hrču a ty vole, to byla bolest tak krát, to si pamatuju do dneška, když už je to strašně dávno, jak to bolelo, když mi vytahovali z kolena vodu. A to jsem měl takovou hrču. A ty jsi si tam šáhl a normálně lidi po 7 letech, já jsem o tom v životě se téměř nezmínil, a po 7 letech o té hrče začínám mluvit a já ho tam zas mám, ty vole. Normálně pod kolenem, ono to, jo, tady prostě mám bouli, ty vole. Na levém koleni prostě mám nějakou pojebanou bouli. Já nevím, jestli by to šlo vidět nebo nešlo, ale jak mám nohu, čo skurvený slunko, vole, jak mám nohu, tak tady vidíte tu bouli, tady tohle, tak to je nepřirozený, to tam jak kdyby nemá bejt, tady tahle boule. A kurva nevím, co to je, je to tvrdý jak šutr, ale obávám se z nejčí pravděpodobností, že to bude ta boule, voda a že to zas kurva mě budou muset tahat. Což ale není prakticky žádný omezení, to si dám týden po tréninku noh. Týden si dám jako pauzu z tréninku noh a jako pohodička, jo, ale je to bolest tak piča teda, to si pamatuju do teď. To kérky, pičoviny, co mám na ruce, to je proti tomu lážo plážo. Tahat vodu z kolena, to je kurva terno. Pardon, tak já se podívám, co píšete. Tak, Carlos, nechceš hrát Hejtmana? Hele, Hejtmana bych si klidně zahrál, mám ho i koupenýho a teoreticky by se mohli. Ale já fakt miluju toho Zaklínače, já teďka hraju jenom toho Zaklínače. Jak si vypadal asi za mladá? Hoď na FB nějaké fotky, jako mladý Carlos. Hele, to bych mohl. Není to pravý koleno, je to levý koleno. To je tuková bulka. Kurva, nevím, co to je, ale... Fakt nevím, co to je, ale jako mě to neomezuje při cvičení, absolutně, jenom že tam tu bouli mám, ale jako koleno jako takový mě bolí asi skrz prostě mazivo nebo něco, ale to je v pohodě, ta boule mě absolutně neomezuje při cvičení, jo, to pozor, to možná jsem to řekl nějak blbě, ale to jako, že jsem se o tom zmínil a pak si tam šáhnu a zjistím, že tam tu bouli mám, jo, což jako ty vole. Black Window CZ, jak vypadá dlouhodobá spolupráce se mnou? Dobrá otázka, poslouchejte tedy všetci. Dívej se. Nejvíc lidí skrz finance to dělá tak, že si ode mě nechá napsat trénink a jídelníček. Trénink stojí 5 kg, jídelníček stojí 5 kg, to je ideální vždycky ob měsíc to šampion je kokot. Ob měsíc to prostě střídat, jo? S tím, že já ten trénink, jídelníček napíšu na míru, dám to tomu dotyčnému nebo pošlu to dotyčnému člověku na e-mail a jsem s nima v kontaktu, jako tak nějak, že prostě odepíšu a radím jim, jasný, to je samozřejmost.
spolupráce jako taková, abyste mě, prostě abych vás přiměl pod křídly, je na 3, 6 nebo 12 měsíců, to znamená čtvrt, půl nebo rok. Čtvrt roku, půl roku nebo rok. A tam už jde o to, že ta spolupráce už je o mnoho větší, ale tam už jsou pro vás závazky. A to je, že jednou za měsíc minimálně, jednou za měsíc se musíme vidět na kontrolu formy, musíme spolu samozřejmě řešit plno věcí, tam už jsme prostě v kontaktu minimálně jednou, dvakrát za týden, co prostě se bavíme skrz trénink, jídelníček, tam už sám si vás zaznamenávám a prostě píšu si do počítače různé věci, nebudu to rozebírat, ale prostě různé věci, ale tam už je ta podmínka, že prostě se musíme vidět jednou za měsíc. Jo? Ono dá se to, mám dva klienty, který jako samozřejmě díky tomu mám tu finanční částku trošku nižší, protože je to pro mě o starost míň. Ale zkrátka dlouhodobá spolupráce už je o tím, že si spolu i zacvičíme, to už máte v ceně a tak dále. Jo? Samozřejmě tam je vždycky ta největší možnost toho, že to pro vás udělá nejlepší progres, nejlepší věc. Tak, napijem se voděnky. A zkusíme porazit toho elfského zmrda, já už jim, že mě dvakrát porazil. Come on, bitch! Come on, bitch! Tak. Je strašně rychlej ten zmrd. A já mu ubírám kurva tak málo. Toho asi nedám. Pojď. Zhyň, pacholku! Ty parchante. Ty vole. Ještě jedna rana nebo dvě a má mě. Tak teďka jedna rána. Ty vole, uskoč mu. Ty vole, je to vyrovnanější, ale kurva nedám to do psí díry. Karlosi, bolí tě kolena, hýbe se ta boule? Já opravdu nevím, ani to radši nechci vidět, ale jako jsem si téměř 100% jistý, že ta boule, co tam mám, jako nemá nic společného s bolestí při tréninku toho kolena, jo? To je úplně něco jiného. To je zmrt, mám to zkusit ještě jednou. To je, když máš extrémně málo tuku, tak je to zhluk tuku. Může být a nemusí, jako může to být, ale já jsem měl na stejném místě už právě milion let zpátky tohle pičovinu, tak nevím. No. Tak, jinak Karlo, co si myslíš o zeleným čaji a celkově o čajích? Sám je piju a za mě výborná věc. Dobrá otázka a čaj jako takové, samozřejmě bylinky, jako je dobrá věc. Ale zelený čaj je výborný a opravdu výborný do diety, samozřejmě, že jo. Zelený čaj, já třeba čaj moc nepiju, mě prostě nechutnají, ale jak se tomu nadává? Dávám si, jak se ten zmrt jmenuje? Tablety zeleného čaje, jo, že přímo nepiju zelený čaj a dávám si tablety zeleného čaje. Tak zkusím ho porazit ještě jednou toho parchanta. Křupoutí kolínka, zaváláme lupinka, taky dobrý. Tak já už vidím, že mi někdo dal donate, tady vidím něco přes PayPal. To znamená všechny donaty, které mi kdo pošle, tak napíšu poté na Facebooku a následující stream vždycky na začátku jim poděkuji, dotyčným osobám. Jo? Ale to možná ještě dneska, až hodím záznam na YouTube, na tohle video, tak samozřejmě už tam bude napsaný dotyčný člověk a částka, kterou mi zaslal. Tak, ty parchante. Ta zrcadlovka, ale teda tu cenu, kdo mi tam napsal, co mi tam napsal frajer. To mě...
Ty vole, já potřebuju, aby ho... Tak, a pojď. Pojď, ty zmrde. Pojď. Ty vole. Pojď, teď už ho musím dát. A zhyň! Jo! Jo, kurva! Mám to. Karosi, bolí tě kolena? Hýbe se ta boule? Jak říkám, to koleno mě bolí, ale bolí mě to prostě... Já si jsem jistý, že z jiného důvodu. A... ta boule, jestli se hýbe, no doufám, že ne. Na kurva mě tady sede to slunko a přemýšlím, čím to zajebat. Protože to slunko kurva mě jebe, tady vidím úplný hovno. Pojebány slunko, vole, zechcany. Co tam dát, kurva? Pičo, nemůže zajít někam jinam, vole, flandersavsky. No. Sedu na to. Tak, co píšete dále? Karlo, co takhle za čas udělat nějaký seminář u tebe v gymu? Zakončený tréninkem plus celé by to bylo natáčeno. Tak jak to má Gezna, Štefovič a tak dále. To zní dobře, ne? Hele, určitě to zní dobře, ale já se obávám, že ještě tolik lidí by za mnou nepřišlo. Jo? A dělat to třeba kvůli 3-5 lidem, jako i tohle bych klidně udělal, ale to by fakt musel být ta jistota těch lidí. Ale jinak by nebyl problém. Jinak by nebyl absolutně problém. Tady tohle jako je věc, která by mi prostě vůbec nevadila. Tak, budeme se podívat na nějaký poklad někam. Poklad na stříbrné... Ty pičo, tady ještě otázníku. Mám sakra co dělat. Tak půjdem třeba senka. Uvidíme, co tam bude. Jo, to znamená, bych klidně dělal takovýhle akce, jak říkám, to není prostě, to prostě není problém vůbec, to já bych byl jedině rád za takovýhle akce. Navíc u mě v gymu, za rozumnou prostě cenu, za pár kaček a takováhle akcička, já bych byl jedině pro. Tak. Mám pro tebe jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Pokud je to trigger point, to nevím, o čem se bavíte. Já měl rozhomenou chrupavku někdy, jo, to tady řešíte. Kdeže to máš ten gym? Hele, posilovnu mám v Mohelnice, je to na Moravě, kousek od Olomouce. Asi tak. Jo, ale je to uprostřed Moravy, pro Moraváky je to všude odevšad blízko, ale pokud jsi z Prahy, tak je to v piči, no, to je celkem dálka. Ale jako nic, co se nedá, že udělat si výlet, prostě zajet si, proč ne? Zacvičíme spolu, uděláme fotky, pokecáme. Já jsem taky takhle jezdíval, ty vole, za Pajíčem a chtěl jsem strašně potkat Milana Šátka, jo, a takový. Potom to cvičení taky je, že jo, potkat prostě lidi, na který koukáš, který sleduješ, který v úzovkách nějak motivujou, inspirujou, který obdivuješ. A blablabla, jo, to. Kurva, co tady? Ježíš Maria, přízraci. Dobrý, zkusíme rozjebat. Tak vole, bojujete, nebo? Na ně ani nepotřebuji dělat magickou pas. Ty pičolích tady je, vole. Naštěstí nemají moc HP. A ani moc neubírají. Další přízrak mrtvej. Jinak co mě napadlo, ale snad to někdy vyjde na PlayStation Plus zdarma.
tak zahrát si třeba nějaký hororovky, jsou strašně dobrý na stream, na streamování. Třeba vím, že na PlayStationu je Slender Erival, perfektní hra. Jo, jako lékačka, lékačka jak svíňa. A tohle si zastream a to si myslím, že bychom se tady všetci celkem to zasmáli. Jo? Já jsem jí přemýšlel, že bych to koupil, možná za pár měsíců, až bude ve fitku víc lidí, tak bych si to koupil ze storu, ono to stojí, ono to nestojí moc, to stojí myslím 400 nebo 400 pád, jo? Tak bych to koupil a pak bychom dali pár streamů právě z téhle hororové hry, což věřím tomu, že to by hodně lidí bavilo. Tak, najdi v elfských rozvalinách poklad pomocí zaklinačských smyslů. Furt nějaké rozvaliny, Ergot. Hraješ to na pochod smrti? A ovšem, že ano. Všechny hry, které hrajou, tak hrajou vždycky na nejtěžší obtížnost, poněvadž je to výzva. Pochod smrti, úroveň obtížnosti. Všechny hry hrajou vždycky na nejtěžší obtížnost. Nejsem sráč, abych to hrál na nějakou plážo obtížnost. Vždycky hrajou všechno na nejtěžší. Tak, Karol, si nepřemýšlel si někdy o kariéře například v armádě? Hele, přemýšlel, ale určitě bych tam nešel, byl tam můj kámoš a teďka končí. Já zkrátka mám takovou povahu, že bych se prostě, abych tam nešel, abych se tak buzerovat nenechal. Samozřejmě armáda je potřeba a je to velice, ale opravdu velice přínosná věc, ale obrana státu a tak dále, že jo, tak jsem to myslel. Ale já bych to prostě, kurva, kam mám jít? Ale já bych to prostě nedělal, voják. I když jsem dneska hodil, že jo, fotku ve vojenským na Facebooku, tak to prostě bylo jenom cosplay, prostě jenom focení jako v nějakým stylu. Píčo, jak se tam dostanu do těch rozvalin. Půlnočnice, vole, že ty tady otravuj, ty flundro. Ty pičo, ale ta je nějaká drsná. Že ta je hodně drsná. Aha. Tak ta je drsnější, víš, jak si myslím, protože mě asi rozseká, vole. Pičo, proč má tolik HPček, vole, na to, že má 49. level? Si mě celkem dává, ty vole. Mhm. Tak tohle už asi nerozdejchám. Jedna rána a jsem tuhej. Zhyň ty čupko! Jo, ty vole, na poslední chvíli. A vždycky, když si říkám, že tahle hra je těžká, tak si vzpomínám na Dark Souls a na ty, vole, hodiny a hodiny. Takovej k nervu, vole! Dark Souls, to je sakra čurákovina. Ale tu hru miluju. Ale i toho zaklinače miluju. Už si dneska mluvil o tom fotbale, ty vole, na to jsem zapomněl. Kurva, příště dáme streamek, kde budu mluvit o fotbale, o mé fotbalové kariéře a tak dále. Dneska už to nemá cenu, protože už asi tak dlouho streamovat nebudem, ale fotbal byl, je a bude mou nedílnou součástí života. Fotbal miluju a hrál jsem ho hodně dlouhou dobu. A tak vám můžu povyprávět, tak kdyby mou fotbalovou kariéru. Co tady je? Tady jsou nějaké pičoviny, počkej, já to rozrazím tady. Arden. Aha, to je ono asi. Jo. A ten otazník tady... Ty pičo, jsem ale umřel. Ten otazník tady furt je. Čau Carlos, jak to jde? Už nějakou dobu mě bolí levé zápěstí. Řekl bych, že z hraní na kompu a hlavně na kytaru. Mažu to Voltarenem, ale začíná mě to už srát, neomezuje mě to v ničem. Ale bolí to. Nějaká rada? Hele, určitě nejsem doktor. Každopádně, pokud to máš zhonění z her a z kytary, tak ono možná ta kytara tam hraje asi největší aspekt a to máš možná prostě namožený, jo, nebo si prostě hraješ furt na kytaru ženským, hej, si hraješ blblbl na kytaru, tak prostě tak to na chvilku omez, odpočíň, jak si to zápěstí odpočíne, mazej to a prostě dej tomu čas, ať to prostě, ať se to uzdraví, jo. Pokud tě prostě to zápěstí, nebo co to bylo zápěstí, stále bolí, ale ty stále furt prostě hraješ na tu kytaru a podobné věci. No tak ta regenerace je strašně obtížná, jo. To je logická věc.
Tak. Máš nějakou příhodu, když si dělal v Globu nějaké incidenty s nějakými vágusy a tak? No toho mám taky kurva hodně, to tam, to bylo nespočet pičovin, co jsem dělal a nedělal. Ale o tom zase někdy příště. Dneska už máme hodinku za sebou, takže budu pomalu končit, ale streamovat budem na 80% hnedka zase zítra. Zítra v podvečerních hodinách, tak kolem 6. 7. hodiny. A teoreticky tam se můžu rozkecat o tom fotbale, anebo o tom Globusu. Není problém. Jo, to znamená, klidně o tom pokecám zítra. Tak, já jsem si všiml, že mi přišly nějaký prachy na PayPal, nevím jestli od jednoho člověka nebo od více člověků, za což tedy hlavně za tohle děkuju nejvíc, že ty peníze využiju nejenom pro sebe. A pro dnešek se tedy loučím a jak říkám, na 80% se uvidíme i zítra v podvečerních nebo večerních hodinách. A dneska už možná hodím tady tenhle streamek na YouTube, takže kdo neviděl začátek nebo takhle, tak se můžete pak podívat na YouTube. Tak jo lidi, dále mě publikujte, dále mě zviditelňujte, strašně si toho vážím a na YouTube dejte odběr a dejte like, ať mám radost a klikejte tam na reklamy, ať mám peníze, kurva, fix a choďte do piči. Tak jo lidi, mějte se a zase příště. Čau, čau.